Dámy a pánové, já vás zdravím u dnešního videjka. A dnešní videjko je velice speciální videjko, protože si jdeme společně zahrát horor hru, kterou jsem si chtěl sám zahrát. Neuvěřitelný, ale je tomu tak. Proč jsem tady tu hru chtěl zahrát? Protože tady ta hra se jmenuje Colette. Doufám, že to čtu dobře. Tady ta hra je podle skutečného příběhu a tomu vám řekne teď právě víc Huňáč. Huňáč, je to tvoje. Výprava 9 ruských mladých studentů Uralského polytechnického institutu, která skončila nevysvětlitelnou tragédií, je dodnes opředena tajemstvím. Původně měla skupina 10 členů a vedl ji Igor Dyatlov. On a dalších 9 členů měli namířeno nahoru Otorten ve Sverdlovské oblasti na Uralu. A poté samozřejmě zpět. Od dnešního Jekaterinburgu odjela skupina směrem do Ivdelu a poté do Vyžaje, poslední zastávce civilizací. Tam dala 28. ledna 1959 vědět o tom, že dorazila svým blízkým a sportovnímu klubu. Tam se také od skupiny odpojil Jurij Judin, jeden z členů, protože dostal zánět a nemohl pokračovat dál. Od té doby je nikdo živé neviděl a všechny události se vyčetly pouze z deníků, fotografií a filmových záběrů skupiny. 1. února si skupina spletla směr v průsmyku a utábořila se na úbočí hory Cholaciáchil. V místním jazyce kmene Manchiů jde o horu mrtvých. Co se stalo v noci z 1. února 1959 na 2. února 1959 je dodnes záhadou. Mladí lidé totiž rozřízli stan a vyběhli v noci bez baterek pryč od stanu. Mnozí z nich jen v tom, co momentálně měli na sobě. Ve stanu nechali úplně všechno, od teplého oblečení až po jídlo. A dokonce někteří z nich vyběhli jen v ponožkách nebo úplně bosí. Poté, co se skupina nevracela a nedávala o sobě vědět, se 20. února rozjela pátrací akce složená z dobrovolníků i armády. Prvních 5 těl studentů neslo známky pouze podchlazení a zranění, které nebylo smrtelné. 2 těla z nich se našla u borovice, která měla otrhané větve z toho, jak na ní dvojice pravděpodobně šplhala. V té době se teploty pohybovaly hluboko pod bodem mrazu a umrznutí bylo záležitostí chvilky. Po 4 měsících v květnu 1959 byla nalezena 4 zbývající těla studentů ve stavu, který dodnes nikdo nedokázal přesně a spolehlivě vysvětlit. Tělům chyběly části obličeje, jako jazyk, oči, obočí, a měly hluboké rány na lebce a silně poničený hrudník. Někde se našly i stopy radioaktivity. Zranění se rovnalo auto nehodě při vysoké rychlosti. Sověti to uzavřeli s tím, že se jedná o přesvědčivé přírodní síly, a to způsobené bez cizího zavinění, a dali to do archívů. Samozřejmě novinářům nedali všechny potřebné informace a něco si zatajili. Po pádu Sovětského svazu se uvolnili spisy, ovšem části chyběly, a dali tak veřejnosti další možnost pro další a další teorie. Záhada hory mrtvých, jak je tento incident nazýván, nebyl nikdy uzavřen, ač bylo vyšetřování několikrát obnoveno. Teorie se zabývají vším možným, od přírodních katastrof, po tajné cvičení armády či využití chemických a biologických zbraní. Sice nejpravděpodobněji skupina zemřela na působení přírodních živlů, to také ale ovšem není stoprocentní. A proto je tato tragédie opředena dále desítkami dalších teorií, kterých využívá i filmařský či herní průmysl. Námět může být samotná smrt studentů za podivných okolností za režimu, kde se vše tajilo. Teorie o tom, že v oblasti měly být tajné laboratoře, pokusy, výzkumy a cvičení, jsou dodnes brány spoustou lidí, včetně přeživšího Judina, za skutečnou příčinu smrti studentů. Existují dokonce i teorie o tom, že hora Cholaciáchil, tedy hora mrtvých, je místem, kde jsou mrtvé duše, které bloudí, a se smrtí studentů měli i oni co dočinění. Otorten, tedy hora, kde původně měli studenti namířeno, je zase v překladu místního jazyka hora kam nechoď. A průsmyk mezi těmito horami je tak pro mnohé místem, kde je přítomno paranormálno a zlo. Navíc oblast má být posvátná i pro místní kmen Manciů, kteří se sami místu vyhýbají, proto tam nevedou žádné jejich stezky a dokonce mají případné zájemce o návštěvy onoho průsmyku varovat. Pokud tě tenhle příběh zajímá, chceš vidět více teorií, tak video s podrobnějšími informacemi a s lépe popsanou situací najdeš už teď na mém kanále Huňáč. Video se jmenuje Záhada hory mrtvých. Mori, teď už nám ukáž prosím, jak ta hra vypadá. Děkuji mnohokrát Huňáči za krásnou suvku, děkuji ti moc krát Huňáči, tak máte v popisku, kdybyste chtěli vidět po tady té hře celý tady ten příběh, tak ho má na kanále. No a my se jdeme na tady to podívat. Hra se jmenuje Colette, doufám, že to čtu samozřejmě ještě jednou dobře. A hra je podle skutečného příběhu a já takovýhle hry miluju. Jdeme se na to podívat. Jsem zvědavý, jak tady ta hra bude. Tady tu hru jsme vybrali ještě na streamu, když jsem streamoval. Takže děkuju mnohokrát. Posílejte mi, když tak takovýhle hry, které jsou podle skutečného příběhu, můžem to udělat jako takovou sériku. Předtím, než začneme hru, tak budu moc rád, jestli koupíte můj merch. Jako první odkaz v popisku máte na sociální sítě jako Twitch, Instagram, dejte nám followy. No a my se jdeme vrhnout na hru. Tak, dámy a pánové, jsme tu. Jdeme vyřešit záhadu hory Colette.
Řekněte se mu, jak chcete, držte hubu mojí výslovnosti. Tady ten příběh už jsem slyšel několikrát a je to neuvěřitelný, co se tam muselo stát, že ty lidi doopravdy vyběhli bosí, když věděli, že tam je takový mráz, běželi jako na smrt a ty zhovený těla byly v takovém stavu, který je úplně nesmysl. Já bych nejdřív jako chtěl vědět, co jako mám dělat. Jako byl jsem tam na nástupišti, tak já se tam vrátím. Nejspíš. Mám jít sem? Upřímně vůbec nevím, co mám dělat. Hra mi nic neříká. Že by to jako byla až takhle ta úplná hra, že by mě to jako nechalo dělat si co chci a prostě jenom zkoumat a tak dále. Že mi to dalo takovou tu ten vibe tý nejistoty, co dělám a mohlo být docela dobrý, ale chtěl bych trošku jako povíst, abych věděl jako co mám vůbec dělat. Což jako vůbec nevím co. Dobře, já jsem se chvilku bál, že se mi to nějak buglo, ale tady ta hra vás doopravdy vede jakoby tajemnem a nechává si dělat vlastně co chcete, takže prostě jdu. Důležitá otázka je, proč mě vůbec někdo posílá vyšetřovat něco takového, když už jsou všichni mrtví, což je velice dobrá otázka. Nejhorší na té hře je, že vůbec nevím kam co mám čekat, protože je to udělaný tak, jak ty studenti tam tehdy šli. Takže vůbec nevím, co mě tam vlastně čeká, jestli to byl experiment teda Ruska, nebo doopravdy nějaký yeti, nebo cokoliv, nebo doopravdy kmeny, zvíře. A kdyby to bylo zvíře, tak asi nesežere jenom jazyky. Tady už jsou stromy. Bez listí a bez větví, bez jehličí. Cesta mě furt vede tak nějak tím kolem, nebo k tady té trubce. Asi se tomu nebudu bránit a půjdu tudy. Nemůžu skákat, nemůžu vlastně dělat jako vůbec nic. Můžu se skrčit. Jinak, dámy a pánové, doufám, že vás pobavila Huňáčova taková vsuvka tady. Říkal jsem si, že by to mohlo být super, když už Huňáč dělá takovýhle videjka, který jsem mu tak trošku poradil, ale... A říkal jsem si, že ho takhle nemůžu. Pokud byste samozřejmě chtěli. Tady něco bzučí. A tady to nejde. Dobře, takže tudy nemůžu. Tudy jsem pochopil, že nemůžu, takže celou dobu špatně. Dobře, tak to je super. Já bych řekl do svojí myšlenku. Kdybyste chtěli víc takových videí, pokud jsou nějaký hry, které jsou podle skutečné události, určitě mi tam napište do komentářů, budu velice rád. A Huňáš bude velice rád, když zase bude moct udělat nějaký takovýhle vsuvečku. A... Dámy a pánové, dobře, jsem si nevšiml té cesty, hledám to tady asi už 5 minut. Ale, aby řekl pravdu, tam toto bylo hezčí než tady. Co? Tady byly stopy. Viděli jste to? Tam byly stopy. Tady mě co vyskočí, ty já se poseru. A nebo nevyskočí, já budu za hrdinu. Jsou dvě možnosti. Ty vole... Kámo, tak tudy jako určitě nešli ty vole, jakoby studenti, vole. Proč bych chodil do něčeho takovýhleho? Ah! Co se stalo? Jsem se někam propad? Nakonec jsem viděl jen záblesk. Tearing out of my soul. After a while, I was nobody, nothing. The light went out and I vanished into overwhelming darkness. I welcomed the end with delight. What? Co? Vůbec jako jsem nic teď neviděl. Vůbec jako nevím kam mám jít. Jakože absolutně nevím kam mám jít. Jo, počkej, já to slyším, jaký cinkání. Loď? Nebo stan? Našel jsem nějaký tábor. Stiskni E, dobře, to je jak pro krtény. Hume, drž hubu. Mapa. Kompas, který neukazuje sever. Kamo, to nevím, nezvíš, že ta mapa je takhle velká, ty vole. Zeď to má úžasnou atmosféru, abych řekl pravdu. Druhý akt. Have you ever tried to hold on to your humanity? When others convince you of being no more than a subject, an object, which they can bend to their will. When they told you that you were a monster, that
deserved punishment. When you could really not remember your sins. When they took away your loved ones, leaving you to rot in the dark. What? The problem is, that in their darkness, they've never been alone. V temnotě nikdy nejste sami. Stáme svítí nahoře na kopci, vidíte to. Ale vpravo. Stopy. Dobře, takže hra mě kam vede, očividně. F1, zobrazím. Deník, aha. Zápisní články. Nemám vůbec nic. Kompas je C-čkem. Jasný, flashlight. F. M-ko je mapa tady. Já jsem, jo, vidím asi uprostředka ty vol... Ty pičo, kámo, to je takhle velká mapa, to ti jebe, ne? To jsi posrál? Já jsem čekal, že to bude hrát, ty na chvilku. Ty krávo. No dobře. Tamhle to je, kámo, co jako? Nemůžu ostrit třím s drakem. Protože nejsem orel. A mě někam vedly ty stopy, ale jako by ty stopy ode... Kámo, ty stopy mi odešly, kámo. Takže jako nevím, kam teď jako mám jít. No, to je docela blbý. Co to je? Haló? Nestane se nic, že ne? Co je to? To je velká lebka? Ne, to je jenom kamen. Dobře. Stisněte E. Dobře. I set out the moment I heard about the incident. I was in the area, so I reported to the unit myself to be automatically assigned to the case. I arrived at Vishai on February the 19th, a couple of days before the Institute's rescue group. While waiting for them, I started asking around to see if anyone from among the locals knew anything about the incident. One of them said he had a hunting cabin in the search region and knew the area very well. Okay. I decided. Tak tady nám teda řekli, co je, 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 kameny, kameny. What? Co to dopr... Dobře, jdu za tebou. Běžím za tebou, pochopil jsem to, doufám, že dobře. Běžím, běžím, slečno. Tamhle je další borec. Oni někam utíkají. Oni bylo určitě víc. Kam běžíte, halo? Do prdele je pryč skoro. A už je úplně pryč. Dobře, asi mi ta hra ukázala směry a já jsem jakoby viděl jenom jakoby dva. To jsem to asi vymyslel. Dobře, jdeme tudy. Doufám, že to nebude ten nejhorší směr, co jsem si mohl vybrat. Kámo, tamhle ty skály jakoby lítaly. Dobře, tak tohle, jestli se jim stalo, tak to se nedivím, že pak jako zbláznili se. Myslím, že se jí směje, jaký prase, nebo co to bylo? Krochro, ty zmrde, ale já se tě nebojím. To si mělo, kámo, jak loď. To znělo jako obrovská loď. Není tamhle jeskyně, že ne? No určitě nevystoupám tady to. Určitě nemůžu. Super, tam nemůžu, paráda, jo. Díky bohu, že to není jeskyně žádná. Kámo, není tady nějaká velká příčera, že ne? Nemůžete někoho zabíjet. To prdele. Dobře. Kamo, furt se něco ozývá z tady tý hory, co tady ukáž? To si ze mě děláš prdel. My musíme pomaličku a polehoučku zjistit, co se jim stalo. Ale jakoby, tady nějaký útes, teda útes, nějaký útvar. Tak jdeme tudy, jdeme tudy. Kořeny stromu. Pápu. Dobře, vydám se tam, kam jsem se určitě nechtěl nikdy vydávat. Ale to nevadí, já jsem hrdina. Já se totiž tady těch věcí nebojím. Jenom někdy. V případě nouze. Hra mi předtím radila, abych moc nedával sprinty, nebo potřebuji pak utíkat. Takže nevím, jako co mám dělat. Dobře, tohle se mi jako absolutně nelíbí. Jakože ale vůbec. Dobře, změnila se mi trošku. Grafika. Halo! Halo! Detektiv Jonda je tady! Je tady někdo, kurva, nebo ne?
Co to je? What? Něco po nás jde, kámo. Pojďte, utíkejte. Duchové Vánoc. Kámo, je divný, že se s těma duchama cítím méně nebezpečnějíc? No nestihnu v žádném případě. Je ty ven... To nikdy nemůžu stihnout, to utíct tomu. Šum na to. To nedám. Vydávám to, zvládám to. Dobrý, ale... Už jsme jenom tři. Tři mušketýři, ale ty byly čtyři, no prdele. Tak tři králové, ty jsou taky čtyři. Kamu to utíkáš? Bude co utíkal sem někam, nebo Borka. 3, 9... N91... Dobře, já se to vyfotím, kdyby náhodou něco. Mám moderní technologie, já jsem badatel dobrý, fotím to mobilem jak čurák, mám to vyfocený, dobrý, nebudu píči. Už to za mnou nejede, tata? Ektoplazma? Zase něco tyhle troubí, vole. Hello? Duchu Vánoc? Kde jsi, Duchu Vánoc? Tamhle co je? Jo, to je... A? Strom, který září... Nebo z ní... Nebo jako fakt hrozně smrdí ten strom. Dobře, kde jsem teď? Kde se teď nacházím? Já mám tamhle nějaký napsaný tity. Ty směry, ale jako k čemu mi to je, ty vole? No a C-čkem dávám kompas, no. No to mi jako kámo vůbec nepomáhá tady ty věci. Ale jakože vůbec. Stromečku. Tam je co je, kámo, ne? Hej, zajíc, nebo co to je? Haló, stromečku? Budeme kamarádi, stromečku? Stiskni E, dobře. We discovered the first bodies by the pine trees. A makeshift campfire suggested they tried to warm up. The bodies were only in underwear. I decided to thoroughly search the area between the tent and the tree line. I discovered the other bodies every few hundred meters apart. Their position indicated the victims attempted to return to the tent as fast as they could. This could mean that the threat was gone and the group decided to go back to the tent. Or just the opposite. Someone or something appeared from the forest and forced its victims to run. Chápu. Dobře. Takže tady se někde objevilo první tělo. Nebo první těla. A potom se objevil... Dobře, tady mám další nějaký ty vole. Souřadnice. Jo, takže tady teď jsem. Jo, už to chápu. To se mi takhle ukazuje. Chápu. První tělo objevili u... Bylo tam na samém, u tamhle těch borovic, vole, takže jako, těch je tady kurva hodně. A ty nevypadáš jako borovice. Dobře. Měl jsem halucinace, mnou jste to viděli taky. To si děláš prdel. Co? Já se tam kam chci vrátit, protože tam byly předtím nějaký ty souřadnice a mě se tam jako nezapočítali do toho, do těch souřadnic. Kamo, už tam něco bylo, jak kokot. Dneska ještě nevím, že tam něco nahání do prdele. Já nevím to, co mě nahánilo, jestli to bylo z lidí nebo nebylo, ale jako bylo to černý. Mám vej mrak. Do teďka ta atmosféra byla super. A nečekal jsem, že mi tady bude něco nahánět. Co, něco se načítalo, kamo, něco velkýho. A do prdele jeskyně. Ty vole, že já vždycky natrefím na nějakou jeskyni pojebanou, debilní, tupou, hloupou. Něco tam ty vole houká. Meluzína. Nebo hejkal. Dobře. Najdu tu něco, co mi dokáže pomoct
rozluštit záhadu Kolatu? Tady hrozně... Dva tady byly Majové. Věky. Nic, co tě? I felt as if some consciousness started soaking through an orange cloud into my brain, dripping with heavy drops, not letting me pass away nice and peaceful. I fought with myself. I had no strength to open my eyes. And finally, after processing this situation on and on, I realized I have no eyes. Nechápu tady ty zprávy, co mi to chce říct. Nechápu to, tady taky můžu jít. No, protože ta mapa tak velká. Ty vole, se jeskyně, vole, prostě musím jít do jeskyně, já jsem takový debil. Jeskynko, prosím tě, buď hodná. Je tady moc ticho, klid před bouří. Halo, lo, lo, lo. Sorry, no. Já jsem ozvěnu, kdybyste to nepochopili. A do prdele, tamhle hoří. Měl by někdo zavolat hasiče, jestli tam hoří. Zkusíme se tam podívat. Aspoň bude teplo. Bude to byla pozitivní, aspoň bude teplo. Haló? Hoří tu ohně. Nebo jsem od těch stromů, kámo, měl jít jakoby k tomu lesu, jakoby tam. A neměl jsem chodit jakože sem. Jo, takhle mi to ukazuje, aha. 4591. 4581. Jo, to tam je ta číslice. Jo, jo, 45, aha. Takže tady vůbec nemám být. Aha, tak to je fajn. To je dobrý, to je super. Tak já jdu zpátky. Tak, já už jsem zpátky u toho velkého stromu. Ale ten problém je tady, že tady jsem viděl tu příšeru někde. Nebo jako třeba to není příšera, jako třeba to je jenom nějaký jako stín, jo. Ale co já vím? No a já si myslím, že se mám dostat tamhle někam, protože se mi zdálo, že tady naše to první tělo. Já bych sem tady někudy měl projít. Ty vole, to je hnusný jako kokot. Dobře, tady jsou světlušky, to je bomba. Dajte si světlušky, jak si střelnou zbraň, prosím. Nebo to z toho. Ne z ačí duchů, ty vole. Z... krotitelé duchů, vole. Tu zbraň jejich. Tak tohle jako masakr, kámo. Zpívej míň na hlas. Myslím, že slyším popírek, yes. For a very long time I could not come across any trail. The tracks came and went as if someone was playing with me, as if the victims were moving. And as soon as I was almost sure I had seen something and I would find something new behind the next tree, the trail suddenly went cold. I had no idea what was going on. Finally, I reached a small meadow. There, I found a bound journal, as if someone left it there on purpose. The journal belonged to the members of the expedition. They wrote down their thoughts and observations. Note, there were also some obscure entries, probably taken down in the dark, concerning the situation they were in. This could shed some new light on the case. I am attaching the journal to this report. We have to control the conduct of the investigation, and at a certain point stop the information flow. The facts concerning the incident cannot be made dobře. In any way, shape, or form. Dobře. Kam máme jít dál? To je docela dobrá otázka, ty vole. Myslíte, že to je postupně jako udělaný? 54, 61. 50. 54. A 60. To je až tady. Jsem tady, takže já tady prostě někudy projdu, doufám. To by je základ jako mýho teď jakoby instinktu. Třeba se vypadnout do prdele. Tady už se necítím tak jako ohroženě. Tady už se cítím vodoslíp. Ale žádná cesta ven, ty vole. Mě neříkají, že se budu muset vrátit do toho hnusného lesa. Někde tu slyším papírek. Papírek, mám ho před sebou. Dobrá tedy. Beru. Se to pod... Takže UFO, ty vole. Aha! Záhadná světla. Nejsem. O to je žádný létající předmět.
který známe, se nedokáže pohybat tímhle způsobem. Na naše otázky odpověděla armáda Iper. Blablabla, krátký, neskutný, jo. Aha! Že by až tak chovádle jako záhada by to byla, jo? Ale já vůbec nevím, kam jsem tady tímhle jakoby šel, tady tím kouskem. Takže absolutně nevím, kudy teď. Jsem na nějakým rozcestí. Je tady někde nějaký rozcestí? A už to asi vidím, kámo, kde jsem. A už vím, kde jsem. Dobře. Dobře, dobře, dobře. Takže. Nejblíž, co teď je. 54, 61. Teď se zorientovat. Tady se našel papírek. Takže bych měl jít tudy. Aha, tam tudy ne. Dobře, tak to bude těžší, než jsem si myslel. Tady byl papírek. Tady byl papírek. A já jsem se sem tady. A musím jít od papírku. Takhle dolů. No nic. Vůbec nevím, kam jdu. Teď to končí. Teď to končí. Jak to, že tady může končit? Je to, že kurva může končit? Nebo nekončí? A! Dobrý, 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 dobrý. Jsme zpátky ve hře, dámy a pánové. Jdeme si. Ty vole, proč je se nějaká úzká skulinka? Do prdele! No do prdele taky úzká skulinka, ale jako takováhle. Se stromama. Kamenitá. Zapadá sněhem. Takže já jsem šel jako na spawn teď. Takže já jsem šel touhle cestou. Aha. Dobře, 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 už se orientuju, ale už je to lepší, už je to mnohem lepší, už vím. Už vím, důležitý je, že už vím. A teď stačí jenom dojít tomu, kam jsem chtěl. Vůbec nevím, jestli tu hru dajou dobře, abych řekl pravdu. Ale zatím je to docela dost baví. Protože to je prozkoumávání něčeho tajemného. A pozor, hele, hele, hele. 69,71. To je taky není napsáno, pozor. 69,71. 69,71. Dobrá tedy, dobrá ty svině, dobře. Takže tady vyjdem a jak tam dojdem. Paráda, to jsem to asi vymyslel. Myslím si, že teď už jdu konečně dobře. Abych řekl pravdu, už se mi zdá, že tu hru docela zvládám. A papírek, pozor. A je to tu. Haló? OK, dobře. Proč je tady takový temno? To tady nebylo zaznamenané na tom tom. To jako se smráká, nebo? Ne, to je jenom zase nějaká... Ty vole, tak to je ale... Na hovno. Tohle to já nemám rád. Tohle to není moje... Můj šálek. Děláte... Kamu, kdo to sem dal? Chodíte jak lidi, vy idioti. Tam je to, co kurva. No to byla ta postava. Pojebaná. Haló, proč jsou tady lidský ostatky? Kam to jsem jako došel úplně, kam, ale kam jsem jako nechtěl dojít. Což je papírek. Čtu. Dobře, dobře, dobře. S mým orientačním smyslem jsme se právě dostali na tady tu cestu dole úplně, tady na tu. A teď se musíme jenom dostat sem, kam potřebuji. A nebo jsme se ještě někam nedostali, já jsem úplně v prdeli. Jsme v prdeli. Možná, že jsem tady. Já bych mohl jít teda tudy. Tudy. Jestli jde dobře, dobře. Haló? 58,71. 58,71. Tam už jsem byl, to už jsem vzal. To už mi jako nemusí říkat, slečna. To já už jsem geniálně vystopoval. Tady nic není. Dělej si prdel, že jo? Dobrý, drží. Drží. Nebál jsem se, že by... Tyva, kdyby se mi... Nůž by se mi hodil. Jsme u toho baráku.
A slyším tady taky papírek. Ty pičo. To mě poserkal, to si děláte prdel. Tady se někdo schovával. A mi to ukazuje, kde se taky můžu schovat. Ne, nebudu se tady schovat před ničím, že ne, ty vole. Human being's mind is a curious toy, consumed by pain and madness. It resists but defends itself from what can set it free. The path to understanding leads through contradiction. We deny one simple fact, the fact that humans are the real monsters. And as such, we should treat each other. Although okay, dobře. I have been deluded. I could see you. Co to kurva je? No se postral jak kokot. Přijde něco nebo ne? Já nevím. Nevidíme. OK. OK. Dobře. Dámy a pánové, já to tady ukončím. Doufám, že se vám hra Kolat líbila. Pokud byste měli zájem o druhý part tady té hry, tak určitě dejte vědět do komentářů. Vylajkujte si to, budu za to velice vděčný. Děkuju mnohokrát, mějte se krásně. Děkuji moc, že jste zhlídnuli tady to videjko. Určitě se nechte like, komentujte, budu za to moc velice rád. Všechno poslední máte popisku jako můj merch, můj Instagram, moje i Twitch samozřejmě. A nic krásně. Ahoj. Co bylo?